Je tomu už 65 let od doby, co se poprvé konaly tvrdoňské národopisné slavnosti, jedna z největších folklorních a společenských sešlostí na Podluží. Schází se folklorní soubory, dechové kapely, volí se stárek Podluží, dokonce se soutěží ve zpěvu a tanci a mnohem, mnohem víc. Zkrátka, program je opravdu nabitý a nikdo se rozhodně nenudil. My jsme pro vás zdokumentovali rovnou všechny 3 dny a postupně si je popíšeme. Začínáme pátkem, kdy se akce slavnostně zahájila a jako již tradičně zde vystoupily dechové kapely. Těch kapel je u nás zaplať pánbu hodně a pořadatelé se snaží, aby každý rok se tady vystřídali kapely různé. Tak vždycky je tady nějaký host ze zahraničí a pokud možno taková známější kapela, jako letos Mistříňanka. No teď, co slyšíme, je to dechová hudba Sobuláci, byli tady mladí muzikanti Svatobořáci. A říkal jste, že vlastně je tam i nějaká kapela pokaždé ze zahraničí, takže z jaké země je tady letos? Tak loni tady byli z Rakouska a letos jsou tady Slováci jako naši bratři, ale já si myslím, že i ten jejich repertoár je trošku jinší a vždycky si to diváci hodně užijí. Kolikátým rokem vy to vlastně tady jakoby uvádíte a zúčastňujete se této akce? Já jsem tady 2. rokem, kdysi jsem tady účinkoval na slavnostech Podluží, ale to bylo v roce tak 70, 71, 72, takže vlastně těch 65 roků to tady běží, je to úžasná věc. A vidíte za tu dobu nějaký vývin této akce, posunulo se to někam trochu jinam, nebo je to pořád stejné, stará klasika? Já si myslím, že to stejné není, všecko je v lidech a samozřejmě tak, jak se vyvíjí hudba a vrací se vlastně k těm našim předkům, těm základům, tak vlastně ten folklor, ten zůstává stejný, ale jsou to neustále mladí lidi a na tom je to krásné, že ti mladí lidi to vnímají, jak my tenkrát, když jsme byli taky mladí. A co říkáte celkově na to, že vlastně mladí lidi i dneska mají zájem o folklor a chtějí se těchto akcí jakoby zúčastňovat? No tak je to úžasná věc, protože v Čechách to neznám, na Moravě zaplať pánbu toto funguje, protože krása krojů, dneska ta lidová písnička přiláká i lidi, kteří to normálně nevidí a ono jako těch míst, kde se toto děje, jako jsou Tvrdonice, je strašně málo a já si myslím, že si to lidi užijí. Tato akce má určitou tradici, já už tu hraju, myslím, tak po pátý, takže pro mě je to oživení té moje bývalé minulosti, rozumíš, s našima mladýma muzikantama, tak já si myslím v pořádku, že to dělá pro lidi, takže to dobré. A jako Mistříňanka tady vlastně hrajete letos poprvé, nebo už jste tady dříve hráli? My jsme tu hrávali už dřív. Já jsem vlastně poslední člen té bývalé partie, rozumíš, takže mladí kluci tady hrají vlastně, někteří poprvní úplně, no ale tak. A jak se vám vlastně hraje teda s tou jako mladou partiou, když to takhle řeknu, jak se vám hraje mezi vlastně novýma lidma? Tak jsou to mladí lidi plní elánu, no a my staří se musíme podřídit jejím výkonům, rozumíš, tak to. Tak ale vy máte snad zkušenosti, ne? Vy byste je měl nějak jako vést a tak dále? Zkušenosti můžu být, ale na to máme uměleckého vedoucího a ten prostě si řídí svoje a má na to škole, ať se snaží u mladí, rozumíš? A co říkáte vlastně na to, že mladí mají pořád stále zájem o ten folklor, chtějí hrát právě třeba tady to v Mistříňance a různých kapelách, co na to říkáte? No tak myslím si, že je to dobře, že se neupínají k tomu rádoby zahraničnímu, nějakému tomu západnímu stylu nebo prostě nějakému jinému, ale jsou rád, že se dělá tady to naše, tady to nacionální hraní. Po včerejší přehlídce dechových kapel je tady 2. den tvrdoňských národopisných slavností. Pojďme se podívat, jak to probíhá. 2. den, tedy v sobotu, byl program o něco bohatší. Návštěvníky, kterých mimochodem bylo opravdu hodně, čekal koncert Svatobořáků, slavnostní průvod, soutěž ve zpěvu a spoustu dalšího. Víte co?
Pojďme si to postupně všechno ukázat. Dneska už jsme prošli obcí se 7 dětskými soubory, měli jsme krásný průvod a teď právě na pódiu probíhá přehlídka dětských souborů, regionálních, to znamená podlužáckých i našich hostů, které jsme si pozvali z Čech a Slovenska. A který folklorní soubor zrovna teď vystupuje? Zrovna teď je na jevišti folklorní soubor Mráček z Mrákova. Mrákovští jsou naši dlouholetí přátelé, do Tvronic jezdí snad 50 let. A dneska ale poprvé jsou tady jejich děti, takže doufám, že družba pokračuje zdárně dál. A co další soubory? Máte vlastně, zvete si pořád ty samé, nebo se snažíte i přizvat někoho nového, nebo se snažíte naopak prostě udržovat ty tradice s nima a vztahy? Tak pokud se budeme teda konkrétně bavit o dětském programu, který mám na starosti už roky já, tak se snažíme vždycky si pozvat nějaký cizí hostující soubor z jiného regionu, aby byla nějaká změna, a soubor, s kterým třeba kamarádíme, nebo který pozval náš dětský soubor, takže mu tak oplácíme tu návštěvu. S některými soubory se potkáváme pravidelně. Co říkáte na účast? Já si myslím, že momentálně na dětský program je to účast velice pěkná, protože s dětmi chodí rodiče a babičky, že? A když se podíváme, kolik lidí máme ještě u stánku z občerstvení. Včera jsme byli velmi spokojeni s návštěvou, návštěva byla větší jak v loni, takže já doufám, že to bude mít pokračující trend. Právě tady v areálu probíhá vystoupení s názvem Naše děti, ve kterém vystoupí naše děti. A my se jich budeme zeptat, co si pro nás připravili. Ty dneska vystoupíš? My budeme dneska vystupovat. Jo? A co jste si připravili? Máte tady nějaké nacvičené nějaké vystoupení nebo něco? Já budem zpívat hop šup, hop šup. Jo. A odkud jsi? Z Lužic. Takže jste sem přijeli takhle vystoupit až odtamtud, jo? A líbí se ti to tady? Jo. Naše děti byla jen malá část skladačky sobotního programu. Na pódiu ještě vystoupil Josef Rampáček mladší na počest svého otce. Vy jste právě odešel z pódia, co jste tam dělal? Hrál jsem, protože můj otec by se právě letošního roku dožil 100 roků. Tak proto jsme mu připravili, nebo by mu připraven takový medailon vzpomínka na to, co pro lidovou píseň na Podluží a vůbec v celé republice udělal. Druhý den tvrdoňských slavností je v plném proudu. Právě probíhá soutěž v tanci. Za vámi právě probíhá soutěž verbířů. Mohl bys nám říct, jak přesně to probíhá? No, tak jak každoročně už po mnoho let. Máme za sebou dvě taneční kategorie, teďka začala třetí, což je verbuňk, takový královský tanec. Kluci se na to opravdu nachystali a ta sešlost, která tady je sestava těch 10 verbířů, je od mladých začínajících v této soutěži až po veterány, třeba když budu jmenovat třeba tady Frantu Juráše z Podivína. A co potom čeká vítěze této soutěže? Vítěz této soutěže postupuje, pokud se bavíme o kategorii verbuňk, postupuje automaticky do finále strážnické soutěže. To znamená, je to celoslovácká soutěž ve verbuňku. Ta soutěž se jmenuje soutěž o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku. A druhý až šestý pořadí má možnost se zúčastnit, přihlásit do výběrového kola strážnické soutěže. Jak už nám řekl pan Tuček, soutěže se účastnili jak starší veteráni, tak i trochu mladší tanečníci. Tak co kluci, kdo z vás bude v budoucnu stárek Podluží? To se neví, ale chtěli bychom oba být. I ty? Ano, já taky bych se pokusil. A co bys pro to dělal? No, musel bych hodně cvičit a dívat se na ty ostatní stárky Podluží. Co ty, trénoval bys taky stejně jako tady tvůj kamarád? Asi jo, jako sice už to mám hodně natrénované, protože já i jako běhám venku, ale něco se tam chce zlepšit, jakože vždycky se tam najde nějaká ta, něco, nějaký ten problém, co by se měl zlepšit. Baví tě chodit v kroji?
No právě mi to baví moc, protože ještě předtím, já teďka verbuji jeden rok, tak předtím jsem chodil ještě v Třeslavicách a hrál jsem jenom na housle, takže teď je to pro mě velkým potěšením, jako v tak hezkém kroji verbovat. A co pro tebe? Jako sice já už jsem verbuji hodně dlouho, ale jako je to hezké, když ten folklor se prostě tak obnoví. Zlatým hřebem sobotního programu je jednoznačně soutěž o Stárka Podluží. O tento významný post se prali hoši z širokého okolí a všichni ukazovali, jaké mají schopnosti v tanci a zpěvu. Minulý rok získal titul Stárka Podluží Martin Vaculík a letos to byl Tomáš Neubauer. Tak uvidíme, jak mu to stárkování půjde. Ke konci večera na plný národopisný areál čekala módní přehlídka od studentů ze Střední školy umění a designu z Brna. Třetí den vrdoňských národopisných slavností je tady. Máme za sebou už slavnostní průvod všech zúčastněných obcí a za námi právě probíhá program s názvem Dědinečko moja. Co se děje třetí den vrdoňských národopisných slavností? Třetí den neděli zahajujeme pravidelně mši svatou za účastníky festivalu v místním kostele svatého Mikuláše. Dneska to bylo o to slavnější, že to bylo spojeno se slavností Božího těla. No a potom se program přesune na náměstí, kde se všichni scházíme na sjíždění přes polních na vozech tažených koňmi. Letos nám přijelo 7 vozů, někteří formani jeli několikrát, takže bylo 9 nebo 10 chas. Ty jsme viděli potom odpoledne i v průvodě, který prošel obcí od 1:30. Přidali se k nám všichni krojovaní, všichni hosté, i ti, kteří účinkovali včera a dnes už třeba odjížděli. Přidali se k nám i ty koňské povozy. No a tady v areálu jsme zahájili program tím, že jsme představili nového Stárka Podluží na tento rok. Vystoupili děti z naší místní mateřské školy, domácí chasa, host místního slováckého kroužku Křenovák. Právě probíhá další ročník programu Dědinečko moja, který věnujeme představením obcí regionu Podluží. Letos se představují obce Týnec a Mikulčice. No a vyvrcholením festivalu by mělo být, doufám, že bude, vystoupení vojenského uměleckého souboru Ondráž a slovenských všetečníků. Říkám, že doufám, že to tak bude, protože když jsme tady měli Ondráž naposledy, tak nám uplaval areál, přišla velká bouřka. Dneska teda tady proběhla jenom taková malá přeháňka, která neodradila ani návštěvníka, ani účinkující, tak já doufám, že už teda je ten dešť za námi a že Ondráž si vychutnáme dneska celý. Takže bez deště to opravdu být nemůže, je to už asi taková tradice, co? Bez deště to nejde, já jsem to vzpomínala v úvodním slovu, v roce 46, když tady probíhaly první slavnosti, kladení základního kamene ke slovácké chalupě, tak tady byla asi 50-metrová mája postavená a ta se zlomila v sobotu v noci, protože přišla tak silná bouřka, že tu máju prostě zlomila. Ale ani tenkrát to už nikoho neodradilo, odpoledne proběhla velká národopisná konference, obrovský průvod za účasti ohromného množství krojovaných, takže od té doby se asi traduje, že na tvrdomské slavnosti musí zapršet. V rámci programu Dědina naša dnes vystoupily obce Týnec a Mikulčice. A já tady mám dneska Miru Ilčíka z Týnce, který nám o jejich programu něco řekne. Tak součástí programu bylo vlastně tance, které jsme vlastně nacvičovali během, řeknu, od Vánoc. Byla to vlastně ukázka tradičních hodů, které vlastně jsou každoročně v naší vesnici, tedy jama vlastně. No a jednalo se vlastně o tradiční tanec vrtěné, potom tam bylo tanečkování, dále tam bylo vlastně takové divadlo, jako chystání před hodama, jaký je zmatek a jaké tam jsou vlastně, jaké problémy řeší vlastně chasa. Vedle mě je tady ještě David Vája a tebe se chci zeptat, jakým způsobem ses ty zapojil do programu. No, takže já jsem taky z Týnce, jenom já jsem šel jako přespolní šohaj, vlastně šel jsem průvod vesnicí Tvrnice
a šel jsem vlastně přes polní kroji, což je vlastně o hodně jiné než plný kroj, a došli jsme na areál, zaverbovali jsme, zaspívali a užívali jsme si akorát atmosféru. Určitě je tady hodně lidí a výborná atmosféra. Co říkáte na letošní národopisné slavnosti? Já myslím, že jako každý rok, a letos je 65. ročník, tak sice ještě nejsme u konce, ještě do večera daleko a pořád běží, ale myslím si, že jak my organizátoři, tak já chci věřit tomu, že i návštěvníci jsou spokojeni s tím, s tou přehlídkou, ať už zpěvu, tancu, hudby, které tady proběhly. Zajímá mě, jaký pro vás osobně je vlastně nejlepší den během celé slavnosti, kdybyste mohl říct jeden den z těch tří dnů, který je pro vás nejlepší? Pondělí? Ne, opravdu, já bych to asi nerozlišoval, který ten den je nejlepší, protože vlastně ono, každý ten den je zaměřený na něco jiného, takže někdo si prostě vychutná ten pátek, ty dechovky, někdo v sobotu jde se podívat na ty soutěže od toho Stárka a někdo si jde v klidu sednout v neděli a podívá se na ten regionální, případně na ty hosty, takže já ani bych neřekl, že bych měl nějakého favorita v těch dnech, já si myslím, že prostě, nebo já osobně to beru spíš jako ten celek, opravdu všechny ty tři dny. A do jaké míry vlastně vůbec pomáhá obec nějakým způsobem organizovat tady tu akci a nebo ji nějak vlastně podporovat? Bavíme se pořád o živé kultuře. Bohužel jako podpora z nějakých státních institucí, z Ministerstva kultury je určitě poměrně mizivá. Takže všechno vlastně ta organizace a ty finanční samozřejmě záležitosti, které se s tím táhnou, tak jsou na bedrech obce. Samozřejmě jsme rádi za sponzory, pokud se nám podaří nějaké získat, takže za to určitě poděkování, ale většinu nákladů i těch procesních věcí s tou organizací nese obec. Po Týnci a Mikulčicích na letošních slavnostech vystoupil ještě mužský a ženský sbor, soubor Pohárek a Hrozen. A jako závěr celých 65. slavností diváky čekal program Ondrášovské putování. Šedesátý pátý ročník z jakékoliv akce dělá už dlouhou tradici, kterou tvrdoňské národopisné slavnosti rozhodně jsou. Každý rok se v areálu sejde veliká spousta lidí, a to jak vystupujících, tak příznivců folkloru. I přesto, že je organizace něčeho tak velkého opravdu náročná, obec nevypadá, že by tradici chtěla v příštích letech porušit. A to i když bude pršet.